Takže zdravím vás u dnešního videa z hry. No jasně, že Standoff. Ano, je to první díl ze Standoff. Já vím, že možná tu hru někdo znáte, možná ne, ale já tuhle hru mám hodně rád. Začal jsem to hrát teda před asi 3 dněma, ale začalo mě to strašně bavit. Hraju tu, takže mě napadlo, že konečně natočím nějaký video na YouTube, aby jsem měl trošku víc odběratelů, teda, trošku víc odběratelů a budu rád i za ty lajky a když dáte ten odběr, tak můžete dát klidně i zvoneček, protože se budu snažit každý 2 týdny vydávat, teda každý týden aspoň 2 videa, možná jedno, pokud bude čas. A pokud neznáte hru Standoff, je to multiplayerová hra, kde jde o to, že tady máte takhle 4 mody. Sniper duel, což jsou sniperky, že máte jenom sniperky, jako musíte, když ho zabijete, dostanete třeba novou sniperku nebo něco takového. Arms race, že dostanete jednu gunu a tu gunu na začátku hned a někoho zabijete, dostanete další gunu a takhle postupujete až do snipy, kterou musíte dát 5 kilů na konci a vyhrali jste úplně celý arms race. Capture Flag jsem ještě fakt nehrál, jo, už jednou vlastně jo. Je to docela nelíbí se mi ten mod, ale je to o tom, že musíš se probojovat k jejich vlajce a donést tu jejich vlajku domů. A musíš to udělat hodněkrát. No to je jedno. A Team Deathmatch je o tom, že si vybereš gunu, tam je weaponry a prostě se tam zabijíte navzájem a ten tým, co bude mít víc score a killů, vyhrál. OK, my si dneska zkusíme si dát, já mám v plánu dneska Arms Race, potom Sniper duelky a potom Team Deathmatch. Doufám, že se nám to bude líbit a jdeme na to. Jo, jinak, tady to je mapa Italy, teda je malá, ale, aha, takže jsem tu sám. Jinak vám to takhle ukážu. Vy máte tuhle gunu, kterou já mám v ruce. A musíte, kdyby to byl nějaký hráči, tak vám to ukážu. Akorát, kdyby to byl třeba hráč, tak vy ho zastřelíte a dostanete tu gunu, co je vpravo nahoře, je tam moje, co mám, a pod tím je guna, kterou dostanete. Jo, takhle to je. Vidíte, že jsem tu sám, vůbec to nevadí, ale asi se přesuneme do jiné hry. Takže hned jsem zpět, hned to se tam dostaneme, dáme exit, takhle se dá vychází ze hry. Musíte dát find game a arms race. Doufejme, že Arabic Just 2x2. Jo, tak jdeme do counterteroristů. Aha, oni už mají final guny. Tak jsem se přihlásil Ocean Gram, teda už to asi nedám. Čau. Můj aim, level 0. Ale, aha, tak už někdo vyhrál. A já to hned odpojím, protože to trvá dlouho vždycky. Doporučuji vám to vždycky odpojit a zapojit se znova někam. Ale vždy to znova, dobře. Doufám, že to není to. Jo, jsem tu sám, dobrý, takže čus. Ale nevadí, vůbec to nevadí. Pokud mě neslyšíte dobře, možná hlasitu zvuku, možná to natočím na toto. Super, jo, tady jsou hned na začátku. To se stane jenom mě teď. Aha, já jsem terorista. Tak, první kill. Ok, 2 killy. What? Dobře, nevadí. Ale začneme trošku. No, tohle natáčím asi v 11 v noci. Takže se nedivte, že možná hlasitu zvuku, možná budu potichu. Omlouvám se, je to moje první video, takže to nebude moc dobrá kvalita. Takže, kolik mám killů, tyjo, sakra? 8 už? To jsem se tady přihlásil. Vzadu, nevadí. Doufám, že tentokrát budu mít klid. Já tohle video natáčím asi po 10. Takže
Nejsem rád vůbec, už mě to přestává bavit natáčet to asi po 10. Takže pokud tohle už nevyjde konečně, tak se na to asi něco můžu. Ano, nechci být prostej. Wow. Má hezký skin na to. Jako je to nejhorší zbraň ve hře, ale dobře. Takže pojďte sem. Jde? Dobře. Ze zádu teda, ale okej. Ano, uganu. Dobře, už jsem to vlastně vysvětloval, co to znamená Arms Race, ale za chvilku si dáme i jiný, pokud to vyhrou. A stěšíme si trošku zvuky, protože toto je fakt jako hnus. What? Tady byl. To je můj ten kill. Žerete mi to. A to na nás dobře skill, jo, někdo zabil. Ale akorát já bych se měl trošku pohnout s těma killama. Hej, on mi to žere. Tak, a teď mám snipu. Snipa je dobrá. Dal jsem mu? Řekni mi, že jsem mu nedal a zabiju vás. Všechny. Ne, to byl vtip určitě. Ale... viděli jste ten no-scope? Tak kámo. Jo, wow, lagy na mý dobrý Wi-Fi. Pardon, AUG je hodně dobrá zbraň. Nevadí, snipa je tady na té mapě fakt špatná, to nevadí vůbec. Já nemám ganu. Wow. Autonubu. Všichni znáte autonubu, že ano. Ale teď je fakt blbá zbraň blízko. Wow. Kámo, já tohle nenávidím, tuhle zbraň. Já AWPčka na téhle mapě nenávidím. Ani za nic. Dobrý kill. První. S touhle snipou. Je to těžký. Yes. A dostal jsem finální ganu, která dává na 1 ránu. Kdyby mě nezabal ze zádu. A musím dát 5 killů, abych vyhrál. Dobře, jdeme na to. Teď si věřím. Nevím, jestli buď dáme jenom 1 hru takovou. Vidíte ty. Vidíte ty no-scopy. Není moc lehký, víte, s tou snipou. A když on to najednou chodí, ten paňáček úplně. Ne, oni mi to vyžrali. Tamhle se zakempím. Tak. Takhle, jeden ještě. Ještě třeba. OK. Čo na blízko? On se teprve připojil. A někdo má finální ganu jako já. Což není vůbec dobrý. Pokud... Jsem... To je můj. Oni jsou společní, že? Wow. Zase ze strany nebo ze zádu? Ze strany. OK. Ještě 2 kily. Musím se... Ještě 2 kily. Já si věřím. Kempeři. Wow. Zase. A zase tady ten jako... Má MP7 teprve. A sakra. Někdo má víc killů jak já. Dobrý. Ještě jeden. Ne. Proč to nezmizelo? A? Víte, kdo vyhrál? Ano, jsem to já. Nesměl jsi to, kamaráde. No,
A když takhle vyhrajete, získáte coiny. Tam já jsem získal 34 coinů. Tak tohle bylo ze hry Standoff všechno a mějte se hezky a čau.